starých Bible Včera, dnes a zítra, tak tam je od 21.7., to znamená, že už to je týden. Ne, teď to začíná. Už to začalo do 13.8. A jsou tam u toho další přednášky, že tak je to velice dobré, že v Ostravě teď na více místech probíhá taková krásná náboženská akce. Milí bratři a sestry, to je to první, co jsem chtěl dneska dopoledne položit na srdce. Studuj Boží slovo tak, jak již chleba, banán nebo jakýkoliv pokrm. Rozmělní ho. Uvědom si, že jenom jedno sousto. Sestra Vajtová napsala, soustřed se na jedno poselství. Na jeden verš, nebo na 2 verše, když ty verše souvisí dohromady. A tomu se věnuj s plnou intenzitou, celým srdcem, celou myslí, celou duši. Na to se zaměř. A potom to polkni a modli se za to. Děkuji za to Boží slovo. A pros, aby Duch Svatý ho v tobě teď rozmnožil. Aby ho posílil. Aby to Boží slovo rostlo a přineslo krásné užitky. Aby to bylo slovo nejenom pro tebe, ale také i pro ty, které během dne potkáš. A tak to je moje zkušenost. Já ráno, když přijmu to Boží poselství, já si to napíšu, já mám takový notisek, každý den 1 stránka, tam si to napíšu. Teď tu zkušenost, kterou mi maminka pošle po internetu, to s tím tak krásně souvisí, že ona se za to modlí, to mi vždycky takovou dobrou zkušenost tomu pošle. A já se jí často ptám, jak jsi přišla na tu zkušenost. To mi tak sedělo s tím veršem, s tím poselstvím, které mi Pán Bůh do toho nového dne dal. No a potom jdu na kliniku, tam je první místo hned ráno, máme pobožnost, před prací s pacienty a potom večer máme misijní školu a tam znovu to stejné Boží slovo má daleko větší sílu, protože během dne jsem se s tím mohl dělit s těmi lidmi, kteří přišli, kteří byli vyhladovělí, kterým jsem to mohl předložit a s kterými jsem se mohl modlit. A potom to Boží slovo se násobí, ono roste, ono ve vás přesně přináší užitky. Když nám Pán Bůh požehná, aby jeho slovo bylo základem, bylo tou skálou, bylo tím pilířem, bylo tou výživou, bylo tím chlebem života, na který přijímáme, rosteme a žijeme, abychom přinášeli vzácné plody pro slávu a chválu našeho nebeského Otce. Zkusme povstat, poklekněme. Amen. Drahý náš Otče nebeský, skláníme se této chvíli před tebou a děkujeme ti za bratra, který jsi nám poslal, který nám dává své zkušenosti v Bangladeši. Děkujeme ti, že mu dáváš sílu. A také tě prosíme, aby tuto sílu dal si i nám, i jemu v Bangladeši, aby nám rostlo, tak jak roste v Bangladeši i zde. Prosíme tě o to, o tvoji sílu, o tvoji moudrost. A co když budeme čistí, aby jsme jako rozměrili, aby jsme nad tím přemýšleli, nejen přečetli, ale taky za to ti dávali chválu a čest a slávu, která jedině patří tobě. Děkujeme ti za všechno, Pane, za krásné dopolední, i odpolední, i dál pokračování. Požehnej bratrovi, jak teďko, tak i zítřejší, tak i cestu do Bangladeše i v Bangladeši. Modlite to tady všichni prosíme a zásluhu Pána Ježíše za to děkujeme. A dáváme to největší čest a chválu, která náleží jedině tobě, Otče nebeský. Duchu svatý, Pána Ježíši. Amen. Amen. Tak si uděláme teď 5minutovou přestávku.